Volby 2018 Kandidátem hnutí nezávislí ve volbách do Senátu ve volebním obvodu číslo 71 Ostrava město je Martin Konvička. Pan Martin Konvička pracuje jako vysokoškolský učitel a vedoucí vědecký pracovník. Teď máte přesně jednu minutu na zodpovězení první otázky. Proč by lidé měli volit právě vás? Když jsem před nějakými deseti lety začal varovat před těmi jevy, které dneska trápí Evropu, před islamizací, potažmo, migrací, tak jsem to dělal hlavně proto, že jsem se bál o srátu lidských svobod, o jakési zhoršení bezpečnostní situace a pohody ve společnosti. A to všechno dneska v západní Evropě vidíme. Všechny ty moje předpovědi se naplňují, srátci její svobodu, znovu se cenzura a podobně. A tak říkám, že ty věci je třeba zastavit, i když značná část dnešní politické třídy, řekněme, říká to, co jsem říkal tehdy já, tak je tam cítit určitá faleš. U mě tu faleš občané neuvidí. A proč na jihu? Protože to omezení svobod postihne nejdříve, řekněme, chudší čtvrti, nikoli vělové čtvrti. A taky proto, že od vás, přátelé z Ostravy jihu, vlastně pocházím. Na další otázky máte časový limit 30 vteřin. Co byste v případě zvolení udělal jako první? Úplně první věc, kterou bych udělal, by byl návrh zrušení Senátu a jeho nahrazení komorou obcí a krajů. Byl by to samozřejmě návrh nerozpracovaný, ale požádal bych legislativce, aby na něm pracovali. A ta další věc by bylo zhromáždění zpřízněných právníků. Abychom opravdu připravili zákon o omezení nebo o zákazu šíření islámské ideologie. Jak byste chtěl zvýšit důvěryhodnost Senátu? Tak už jsem říkal, že bych Senát nejraději zrušil, ale to samozřejmě nepůjde ze dne na den. I kdyby to kolegové přijali, tak to nějakou dobu potrvá. Tak ta další věc je už potom jenom normálně poctivě pracovat v tom Senátu, ukázat občanům, aby každý z nás, senátorů, ukazoval, že jsme tady pro ně a nikoli v jakémsi politickém důchodu. Se kterým hnutím nebo politickou stranou byste rozhodně nespolupracoval? To je taková krásná návodná otázka, která má kandidátům stížit situaci s vyjednáváním ve druhém kole. Sklamu vás. Spolupracoval bych úplně s každým hnutím, kterému půjde o bezpečnost, svobody občanů a o ty věci, které budu prosazovat. Co byste konkrétně udělal pro zlepšení politické kultury v České republice, tedy nejen v Senátu? Těch věcí je samozřejmě spousta, ale hlavní věc, která se tady v České republice děje, jak je jakési zakopávání těch táborů na svých pozicích a hádání se, vyvolávání konfliktu kvůli stále zbytečnějším záležitostem. Takže. Pokusil bych se nezabředávat do zbytečnosti a věnoval se vážným věcem a o těch věcech s lidmi opravdu diskutoval. Budete se v případě zvolení věnovat senátorské práci naplno nebo se budete chtít souběžně věnovat i jiným zaměstnaneckým, podnikatelským, politickým nebo dalším aktivitám? To je moc pěkná otázka. Já samozřejmě jsem vysokoškolský učitel, vědec tady v Českých Budějovicích, Budu to mít daleko při nejmenším a rozhodně bych se té krásné práce nechtěl úplně vzdát. Nějakým způsobem, formou nějakého částečného úvazku, nějakých smluv, nebo tak bych se chtěl v té své profesi držet dále. I proto, aby v případě, že Senátu skončím, jsem se měl kam vrátit. Tolik názory Martina Konvičky, kandidáta nezávislých ve volbách do Senátu ve volebním obvodu číslo 71 Ostrava město. Volby 2018.